Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu pořadu The Guys. Zdraví vás Honza Březina, ahoj. Ahoj, tady Tesláček. Čau, tady Kicom. Přátelé, máme tady poměrně žhavé téma budoucnosti a teď už vlastně i přítomnosti tokenizace firem. Známé osobě pana Vávry se podařilo rozvířit vody českého Twitteru, zejména toho technologického a bitcoinového, tím, že poměrně nečekaně oznámil jednak spolupráci s panem Vaskem a druhá k tokenizaci svojí firmy přes Xixio. A my bychom se k tomu rádi taky vyjádřili, a to pokud možno spíš z té technické stránky než té investiční, to ať si každý jako tak nějak jako vyhodnotí sám. A myslím si, že k tomuhle bylo jako řečeno už strašně moc. Ale pokud bychom začali tím konkrétním příkladem, překvapilo vás spojení těchto dvou projektů dohromady? Tesláčku, já jsem na to natáčel video, tak začni radši ty, já potom řeknu. Já jsem to video viděl. Tak nevím. No, jako, hele, takhle, upřímně, já jsem s Radovanem natáčel rozhovor a myslím si, že jsme se jakoby skamarádili. Snažil jsem se ho skontaktovat před tímhletím natáčením, ale nepodařilo se mi to. To samozřejmě neznamená, že by to jako bylo nějak jako naschvál nebo něco, ale mrzí mě to, protože jsem chtěl slyšet jako jeho názor, jo, jako prostě napřímo, protože já to pozoruju tak jako zpozdálí, já mám jako jiný, že jo, oblasti, kterým se věnuju, a nemůžu věřit tomu, že by to z jeho strany byl nějaký jako kalkul nebo něco takového, jo? Protože tak, jak já jsem ho poznal, tak je to prostě strašně chytrý člověk, který jako rozumí ekonomii, rozumí ekonomice, prostě dokáže si spočítat si 1+1 i na druhou a prostě a jako prostě nesedí mi, že by tam byl nějaký špatný záměr z jeho strany nebo něco, jo, prostě to mi tam jako absolutně nesedí, no, ale zase, když jsem viděl teda to Kicomovo video, který tomu věnoval, myslím si, že asi větší část 2 dnů tomu researchi, takže bych tomu docela jako věřil všemu, co vlastně on tam jakoby ukazoval. Tak hlavně teda, tam to v podstatě, ty tam ani jako to nebylo ani o tom Vávrovi, no. Že jo, že by, tam to nebylo jako o Vávrovi, tam to právě bylo o tom Xixiu a o tom, když, jak on se jmenuje, Vacke. Ten druhý, nebo ten Vacke, no, o tom Vackem, a to mi přijde jako trošku frightening, jo, trošku jako, že by se to, že, jo, takže já bych jako nechtěl sklouznout do toho, že bychom se bavili o tom, co udělal Vávra, ale spíš pojďme se bavit o tom, jako co udělal ten Vacke a co jako vlastně jakoby zatím je. No. Já jsem tomu researchi věnoval určitě víc času, než bylo zdrávo. Já jsem viděl těch materiálů fakt jako hodně a i proto mě vlastně to spojení s panem Vávrou jako extrémně překvapilo, jo? Protože jsem viděl s ním spoustu rozhovorů a v podstatě bych podepsal všechno, co říkal Tesláček. Viděl jsem, že ty jsi ho měl na kanálu taky, protože on se docela věnuje jako elektromobilitě, víme, že je to prostě fanoušek Tesly. Všechno za mě jako OK. A o to víc prostě pro mě bylo šokující, ale skutečně šokující spojení tady s tím projektem, protože pro mě Xixio není nic nového, já to znám dlouho a vlastně před Vánocema vrcholila nějaká jejich marketingová kampaň, která byla poměrně masivní na, řekněme, technologický startup, který chce něco tokenizovat, tak vlastně měli jako nějaký billboardy, jela snad i nějaká televizní reklama. To nevím, ale někdo mi říkal, že nějaký televizní reklamy skutečně byly. A já vím, že oni se o tu věc, o tu tokenizaci firm, v podstatě dostat tu firmu nějakým způsobem na trh pomocí tokenu, že se o to snaží tak snad od konce roku 17, možná začátku roku 18. Jo. A dneska máme rok 22 a jsou s tím tak daleko, že tokenizovali teda jako sami sebe,
pomocí toho tokenu XIX, a nikdo jiný s nima vlastně doteďka žádnou spolupráci neměl a teď najednou prostě Radovan Vávra. Takže prostě pro mě šok a první, co mě napadlo, je, že oni se snaží možná trochu jak kdyby legitimizovat tu platformu tím, že tam budou mít právě takového třeba i známého hráče nebo prostě teďka aktuálně známou osobnost. A jinak ten projekt je pro mě hodně, řekl bych, neprůhlednej, nedůvěryhodnej, rovnou říkám. A na začátku vsím, ale myslím, že tam ta snaha skutečně jako byla něco takového dokázat, protože já znám hodně lidí z té české kryptoměnové scény i mých kamarádů, kteří na tom třeba na začátku pracovali a dělali mu tam různý advising nebo dokonce prostě byli zaměstnaní a postupně z toho úplně všichni vycouvali, protože v jisté fázi pochopili, že to zřejmě nedopadne, nebo že se to zkrátka obírá směrem, ve kterým nechtějí už jako vůbec být. A jsou to jména prostě poměrně takových jako prominentních bitcoinerů a nechci to tady možná ani zmiňovat, protože je nechci jako nějak poškodit. Oni by se k tomu určitě přiznali a řekli by, jo, jasně, byl jsem tam, ale prostě už tam dneska nejsem, protože a teď by to jako nějak zdůvodnili nějakýma logickýma důvodama. Takže abych uzavřel nějak tady ten svůj dlouhý úvod, pro mě skutečně třeba spojení s panem Vávrou byl šok. Hele, já nevím, jestli to byl šok, ale já jsem jednak viděl to tvoje video, četl jsem celou řadu rozhovorů, které mezi tím už vyšly, dokonce i s panem Vávrou. A ono to vlastně jako z pohledu těch jednotlivých aktérů dává perfektní racionální smysl. Jo, když se podíváme na Radovana Vávru, tak je tady nějaká společnost, která se jmenuje SimpleCell, která se už roky snaží rozjet v Čechách IoT síť, což znamená takový ten internet chytrých věcí, což před těma 5-6 rokama, kdy oni s tím začínali, vypadalo jako strašně slibná budoucnost. Já si pamatuju, když v té době jsme jezdili na CES, tak se tam o tom mluvilo jako o věci, která tady je vlastně jako teď, jako je instantní a teď jako úplně všechno, co máte doma a je to připojený na elektřinu, bude chytrý a bude vám to něco reportovat a vy z toho budete strašně nadšený. Nicméně, klasický hype, no. No, ale jako byl to hype, který byl podložený jako reálnou technologií, jo. Mm-hmm. Existuje tady několik různých technických řešení, několik protokolů, používají se proto konkrétní pásma, jsou proto postavené sítě, existují stovky produktů, které na tom nějakým způsobem jako fungují. No a ten SimpleCell provozuje síť, která běží na technologii, která se jmenuje Sigfox, ta je francouzská. Mimochodem ta vlastně mateřská společnost, co to v té Francii vyvíjí, v tomhle okamžiku skončila v ochraně před věřiteli, protože ten biznis prostě nejede tak, jak se v tom hypu očekávalo, což teda mimochodem nutně neznamená, že je ta technologie špatná nebo že skončí. Jo. Podle mě to jako primárně znamená, že to očekávání těch investorů bylo tak nerealistický, že prostě narazili hlavou do zdi a teď se s tím musí někdo jako srovnat a udělat z toho jako reálný biznis. Nicméně, tuhle síť tady mají to postavený vlastně na síti T-Mobile, existuje třeba konkurenční řešení od Vodafonu, takže jako IoT v Čechách nějakým způsobem existuje. Na druhou stranu ta společnost vykazuje každoročně desítky milionů korun ztrátů, nefunguje a vydala nějaký dluhopisy, který teď potřebuje nějakým způsobem splatit, jsou tam nějaký investoři, kteří jsou jako nespokojení a prostě bylo potřeba najít nějaký způsob financování. A Radovan zcela otevřeně v rozhovoru, myslím, že v Hospodářkách, říká, podívejte se, my jsme vlastně jako jinou možnost financování neměli, protože ten náš projekt je teď v takovém stavu, že prostě by nám to neprošlo přes žádného regulátora, žádným tím standardním způsobem to financovat nejde. Já bych se to styděl nabídnout velkým investorům, protože by mě s tím vyhodili. A zvláštní na tom je, že teda jako hledá tu oporu těch malých investorů, ale o tom můžeme diskutovat. Jo. Ale prostě z jejich pohledu to byla jako evidentně jako racionální volba. Z pohledu té druhé strany toho Xixia, to je geniální tak, že jo. Xixio tady chce dělat něco, co v tomto okamžiku neexistuje, a aby to celé začalo fungovat, tak je tam ten problém to vajíčko vejce. Potřebujete mít nějaký trh a ten trh ale potřebuje nějakou důvěru, která vzniká tím, že je tam ten trh a ten tam není.
Takže nejdřív se snažili zaštiťovat nějakou asociací, kterou si založili a byli v ní samočleny. A pak se snažili ohánět tím, že komunikují s Českou národní bankou, která nakonec vydala tiskovou zprávu, že jediná komunikace, která kolem toho je, je, že jim napsali, že jim to nepřísluší a že se k tomu Česká národní banka nebude vyjadřovat. No a jako přivést někoho s tak silným jménem, jako je Radovan Vávra, je pro ně určitě jako velmi jako marketingově a i salesově jako atraktivní. Jo, takže tady to je. A co je za mě jako zajímavé, je to, že vlastně obě dvě ty strany se tvářejí, že jakákoliv jako diskuze, problém nebo pochybnosti jsou vždycky problém toho druhého. Jo, což znamená, když se zeptáte Radovana, jestli jako mu nevadí, že jako neexistuje tržiště, kde by se s těma tokenama dalo obchodovat, jak on řekne, to je ale problém pana Vaského, to není můj problém. Že? Jo, když se zeptají Vaského, jestli není divný, že se SimpleCell snaží prodávat elektroměry formou podomních prodejců, z kterých chce udělat investory, tak Vaské řekne, ale to je problém jako SimpleCellu, ne náš. Jo. A tady vzniká pak jako spousta otázek, které samozřejmě vzbuzují obrovské emoce a já si myslím, že by je naším posláním tady jako the guys podívat se na to technicky a říct si od začátku bod číslo jedna, co to vlastně ta tokenizace je. To přece není nic novýho. To přece existuje na světě, ne? To není špatně ta myšlenka jako taková. Já bych možná ještě jenom do toho vstoupil, že Radovan na Twitteru napsal, že se to o tom teďkon hodně píše, ale že ty kritici si ho jako nikdo nepozvou, jo. Tak Kicome, já bych ti mohl zařídit, prostě já myslím si, že by to bylo jako dobrý pro všechny strany, kdybyste si dali rozhovor a tam byste to probrali, jako protože prostě to by bylo jako nejčistší. No, já to zvážím, nicméně já jsem v celku na co bych se ho já dneska ptal, na to všechno už v podstatě odpověděl třeba teďka u Čestmíra Strakatýho ne v Reflexu, se jmenuje Prostor X a teďka byl v DVTV, akorát, že mě by řekl to samý, ale ty odpovědi prostě uspokojivý nejsou, jo, tak jako ta první věc je to, že prostě řekne, že ten token XX má takovou cenu, ale nikde se vlastně neobchoduje a on řekne, to je problém pana Vackého. To je prostě jako extrémní, ale extrémní alibismus, jo? Protože oni určují toho cenu toho tokenu tak, že vyletěla třeba o 900%, ale určil to pan Vacké, nebo kdo to určil, jo? To mimochodem dělá valuaci té společnosti Xixio, jí to dělá valuaci asi 14 miliard korun, a protože oni těch tokenů, myslím, vydali miliardu a teď a na cenění je 14 korun. Jo? Ale co je teda ta tokenizace? Nebo co by to mělo být? Je to v podstatě něco ve smyslu, jako je upsání akcií, to znamená prostě rozdělení té společnosti na nějaké menší části, kterou si ti investoři můžou koupit. Akorát tady se to teda má dělat pomocí blockchainu, zapíše se to teda všechno na blockchain, vydají se k tomu nějaký tokeny na blockchainu a tím a nějakým způsobem se to distribuje. Jestli to funguje ve světě, on to pan Vacké a jiní zmiňují, že údajně takovéhle věci prostě už třeba v Lucemburku a v Lichtensteinsku, že na to nějaký zákony jsou. Jestli to lokálně funguje, já popravdě nevím, protože tohleto téma bylo velký v roce 18, kdy se mluvilo o takzvaných STOs, Security Tokens, že se prostě ty tokeny budou, prostě tímhle způsobem, že se budou tokenizovat všechny firmy a tenkrát se mluvilo, že všechny budou tokenizovaný, jo? Že prostě to bude jednoduchý, všichni budou držet privátní klíče. Tak jak si drží Bitcoin na hardwareové peněžence, tak si tam budou držet třeba jako token Tesly, token Amazonu, token Apple. K ničemu takovému nedošlo. To se nestalo. Jako místo akcí, jako jo, protože akcí, jo. Ono by to mělo svoje výhody, že by se to možná dalo prostě líp obchodovat 24/7, nespolíhal by se na ty burzy, jo, ale k tomu v podstatě nedošlo. Jasně, já nevím, jestli na nějakých lokálních trzích, jak oni teda mluví o tom Lucembursku, jestli tam to funguje, to popravdě nevím. Ono by to přineslo prostě jako nějaký výhody, ale má to samozřejmě i nějaký regulatorní problémy, protože problém vždycky je, že tam prostě ten regulátor je, dohlíží na tyhle ty trhy a ono
ty si nemůžeš jenom tak jednoduše spustit jako další burzu, jo? Teďka nějaká taková menší burza v Praze je, kde se obchodují ty startupy, jak si tomu říkají start, ta menší burze. Jo. A je, myslím, docela problematický jako na tohle to získat všechny papíry, aby to jako fungovalo, protože tam právě musí mít ten dohled regulátora. A ten Toxixio se hodně ohánělo tím, že je to prostě všechno v pořádku s Národní bankou, ale jak Honza správně řekl, Česká národní banka spíš řekla prostě, no jako oni na nás měli nějaký kvalifikovaný dotazy a my jsme na ty dotazy museli odpovědět, takže to vlastně není v naší kompetenci. Jo. A teď, jestli tohle to je nějaká budoucnost, jestli se budou tokenizovat firmy, nedokážu říct, naráží to spíš prostě problémy na ty regulatorní, to uvidíme, jestli taková věc bude, ale já si nemyslím, že tou cestou, kterou se Xixojo vydalo, že je to ta správná cesta, protože oni i teďka vlastně rozjeli tu roadshow, budou jezdit po republice a v podstatě ten prodej skutečně vypadá tak, jak se prodávali prostě vysavače, deky a hrnce, tak oni teď pojedou podobnou roadshow po republice s těma pěknýma banerama a hosteskama a budou tam prodávat teda tokeny Xix a možná teda ještě ty tokeny SCX, se to má jmenovat, toho Vávry. Hmm. On na to ještě úplně nekývl a taky si myslím, že si včera u toho Čestmíra nechal trošku, nebo předevčírem, otevřený vrátka, kdy řekl, že se klidně může stát, že z toho ještě vycouvají. Jo? Že to nakonec neupíšou ty tokeny. My navíc přesně neznáme ty emisní podmínky vypsání toho tokenu. Tam prostě pro tebe jako investora ty se teďka ani nemůžeš nějak rozmýšlet, jestli do toho půjdeš nebo ne, protože ty ani nevíš, co ti to přinese. Oni řekli, že budeš mít podíl na tržbách, což je taky... No to je přes... To mě zaujalo teda, že vlastně to je strašně zvláštní. To není zvláštní přístup, že? To je úplně prostě standardní multilevel marketing. Že? Jako multilevel marketing je jediná oblast, kde máte podíl na obratu. No, protože všude jinde, každá jakákoliv rozumná firma vám nedá podíl na obratu, protože nedokáže dopředu říct, jaký budou náklady. Že? Takže jako rozdělovat kus obratu, když jako dopředu nedokážu odhadnout náklady, je sebevražda. Jo, ale já tady jako musím souhlasit, tam jakoby jedna věc je, kterou je potřeba si uvědomit, že my vlastně pořád máme strašně málo informací, kde oni jako vystoupili s tím, že tady bude nějaká spolupráce a na spoustu jako zcela fundamentálních otázek řekli, že se ještě neví nebo že se uvidí a že to možná nedopadne. Jo. Protože je potřeba říct, že OK, máme tady teda potenciální postup v tom, že vy jste zájemce, chcete investovat, koupíte si ten token, tak jak jsem pochopil, by měl být prodáván pouze přes Xixio, přes jejich obchodní zástupce, kteří nějakým způsobem určují nějakou hodnotu, kde se tvrdí, že je to teda nějaký kvalifikovaný odhad, ale my vlastně do toho algoritmu nějak nevidíme a vlastně nebyl zveřejněn. A potom potenciálně jednou s těmi tokeny budete moc obchodovat, ale ta burza vůbec neexistuje a to ani technicky, ani podmínkově. A budete z toho mít nějaký výnos, u kterého vlastně v tomhle okamžiku vůbec nevíme, jak se bude počítat a jak bude velký. Jo. A s tímhle se dělá roadshow, ale už. Jako, nebo ale má se dělat roadshow. Ale mimochodem, mně se líbilo, jak tam vlastně začínal ten white paper vysvětlením vlastně toho loga. A v podstatě nikdo to neřekne správně. To není Xixio, ale Xixio. To jsem si taky všiml, že to podle mě není vůbec jako šťastný brand a vlastně to nejsou ani ti novináři na těch tiskovkách, co nikdy nejsou schopni dát jako dohromady. A přesně tak pokládají spoustu dotazů, na který prostě nebyli schopni na té tiskovce odpovědět. Tam jsem měl spíš pocit, že pan Vávra už jenom chtěl, aby ten Vacke spíš mlčel, protože on se do toho ještě víc zamotával. Já jsem těch prezentací třeba toho Vackého viděl fakt spoustu. A on než jde k věci, tak to fakt strašně dlouho trvá a motá se pořád ve stejných věcech. Jo? No, to přesně. To musím říct, že tam by fakt hrozně pomohlo, kdyby tam byl jako nějaký prostě markeťák nebo někdo, kdo tomu dá prostě nějakou formu, kulturu, prostě nějaký spát, protože
ty jeho prezentace, no, to je ale teda tak... A ještě k tomu obchodnímu jako to fakt, modelu Sigfoxu jsem se chtěl teda na něco zeptat, mm-hmm. možná, jo, protože ano, IoT, jasně, byl to před nějakým časem hype a já si myslím, že ona ta doba toho IoT vlastně pomaličku přichází, jenom prostě oni fakt jako nedopadli úplně ty čísla, protože i Gartner měl nastřelenou nějakou projekci, ta projekce vůbec nevyšla, nebo respektive ty čísla jsou daleko menší a já věřím tomu, ono to je to vidět třeba i na té domácí technice, kdy dneska je připojená k Wi-Fi, prostě pračka, sušička, hlásí stavy o tom, že dojela. Takže ano, já si myslím, že to k tomu směřuje. Ale jako, tak jak to říkal třeba Honza Sedlák, novinář na jednom tom podcastu, není tam úplně vidět ten, řekněme, commitment těch velkých operátorů, protože hele, dobře, tak já si koupím od pana Vávry ten chytrej elektroměr, on bude hlásit nějaký stavy, ale přece dneska v distributor pro retail nemá žádnej takovejhle program, žádný to distribuční pásmo, nebo jak se to u nich jmenuje, kdy mě bude za to zvýhodňovat, jo? Kdy mi přijde SMSka, hele, od zítřka máme koupený levnej lot, mezi druhou, třetí můžeš prát nebo žehlit nebo cokoliv. Jo? Prostě, jako, dobře, lidi si teďka koupí, příští rok si všichni nakoupí ty tokeny, respektive spustí se tenhle ten chytrý elektroměr, ale jako ta distribuční síť není připravena na to, že by ho jakkoliv využívala. Kromě toho, že ti možná přijde prostě statusová zpráva o spotřebě každý den, ale k čemu to je? No, ale to je teď, jo, tak to zase jako o tomhle tom trošku jako něco vím, jako s přesahem vlastně do té elektromobility a tak, takže tam se vlastně teďkon brutálním způsobem vlastně plánuje předělání celý sítě a vypadá to, že to směřuje někdy k tomu roku 2025, kdy v podstatě celá Evropa se začíná připravovat vlastně na to, že právě bude čím dál víc elektromobilů a bude vlastně potřeba řídit tu síť on demand daleko víc a v podstatě i do budoucna se připravit i na obrácený stav, protože že jo, i s tím příchodem teďkon zdražení energie, tak jako raketově začíná růst vlastně, že jo, fotovoltaika, takže začíná vlastně se měnit to prostředí toho odběru, takže jako mně to nepřijde úplně jako mimo mísu, o to hele, víc, jo, proto se na to ptám taky, má, jo, protože o to víc, protože Radovan má velmi úzký vztahy, to vím vlastně jako do toho energetického sektoru, takže a vůbec bych se nedivil, kdyby si chytře velmi připravoval půdu právě na tu dobu, kdy to bude potřeba, takže tohle mi tam právě naopak jako se dělo, jo? Velmi chytře se na to jakoby připravuje a pak jenom řekne, hele, my jsme ready, prostě kdokoliv máte od nás ten elektroměr. No, tam je jako zásadní problém, že oni za těch pár let provozu dokázali propálit pár set milionů. A obávám se, že ještě jako pár set milionů propálejí, než prostě ten svět na to bude připravený. A navíc... Ale Musk propálil miliardy. Ale nedělal to v České republice, že jo? ten zásadní rozdíl, jo? Ale druhá věc je, že prostě ta komunikace přes ten Sigfox jakoby řeší jako jenom půlku ty komunikace a toho problému, jo. Tam ti jenom nějaký zařízení pošle nějakou stavovou zprávu. To není žádný řízení sítě, to není nic. A jako, nevím, no, jako v téhle fázi do toho nastupovat připadá jako dost odvážný, no. Ale... No tak on to taky, že jo, říká v tom prohlášení, že je to velmi riziková investice, jo. Akorát nevím, nakolik to dojde jako tomu retailu teda, ale já třeba mám i kamarády, který používají jako nebo vyvíjejí částečně vlastně nějakou taky IoT technologii, která třeba využívá pásma českých radiokomunikací, vlastně co zbylo, jestli jsem to správně pochopil, co zbylo vlastně po těch prvních že, mobilních telefonech. Takže a to, jo, takže těch technologií je evidentně jako víc, který se dají používat a teď je samozřejmě jako důležitý si postavit prostě ten, kdo, tak jako vždycky, že jo, větší bere, takže kdo bude mít větší platformu, tak do budoucna prostě vyhraje. No, no a teď je otázka, jestli, jako když na jedné straně máš Innogy a pak tam máš Vodafone a pak tady máš tokenizovaný zadlužený SimpleCell.
No, já si nakonec stejně myslím, že ti operátoři typu InnoG, ČEZ nebo E.ON prostě spíš řeknou sami, že mají svoje řešení a že ti nabídnou. Jo, prostě já tam nevidím, to by tam musel mít ještě nějaký fakt jako, řekněme, strategický partnerství s někým z těch distributorů, jo. Čili jako pro mě z pohledu třeba jako investice, a já jsem se zabýval různýma jako hodně spekulativníma investicema, tak tohle to je prostě, tohle jsou z mýho pohledu jako rovnou spálený peníze. Jo, vůbec já bych tam nedal a je mi úplně jedno, co řeknou teďka na těch tiskovkách o nějakých jako trančích a kolik tam bude tržeb a kolik tam bude procent. Vůbec jako pro mě je to extrémně nedůvěryhodný a už jenom, dobře, nejenom z pohledu toho, té technologie toho Simple Cellu, dobře, tak to dokážu to pochopit, ale řekněme, že je to rizikový. Ale spouštím to na prostě z mýho pohledu úplně totálně podivné, nedůvěryhodné platformě, která má ještě hodně divného excentrického vůdce a jako viděl jsem s ním hodně videí a když pan Vávra říká, že si udělal dobrou due diligence o té technické stránce a v celku tomu možná i věřím, tak ale jako já, když jdu s někým na jednání a vidím, jako jak ten člověk na mě působí nebo co dělal prostě jako předtím, tak v rámci té due diligence se rozhoduju i na základě tady těchto věcí. Jo, takže... Jestli ti do toho můžu skočit. Hele, vy jste si prostě nesedli, jako. Vy jste si nesedli. Dokáže mi někdo vysvětlit, jak se dělá technická due diligence na projekt, který reálně neexistuje? Jako mají nějaký teoreticky privátní blockchain, který jako sami říkají, že není dokončený a že potřebují ještě 4 až 6 let na to, aby ho dodělali. Neexistuje k tomu burza, což znamená, jenom někde je upsaný nějaký zápis v blockchainu. Jako na co se tam pro boha dělala jako technická due diligence? Jako co se na tom dá zkontrolovat? Hele, no, on to tam zmínil, jak jsem to z toho pochopil, tak bylo, že on jako si kontroloval, jestli ty investice, které jsou vložené do té společnosti, jestli jdou do technických věcí a ne do prostě prošáků a marketingu a podobně. No, ale, jo, takhle jsem to jakoby pochopil. To přece jako z pohledu firmy, která se tam upisuje, je ta nejméně důležitá informace. Já pokud budu firma, která se jde upsat někam, tak mě je v zásadě jedno, jestli majitel té burzy jako má jedno Porsche nebo tři, ale důležitý pro mě je, jestli je to technicky bezpečný, což nevím, protože to ještě neexistuje, jestli je tady jako jasně jakoby definovaný fungování těch tokenů, což není, protože to technické řešení ještě pořád neexistuje. Jo, tak jako to přece jako... To nejsou ani Vávrovy peníze, ty, co se jako dali do toho technického vývoje a nejsou to ani peníze těch investorů, co by si od Vávry měli kupovat tokeny. Jo. No. To znáte, může být úplně jedno, co se dělo doteď. Pro ně je důležitý, že odteď, od toho okamžiku, co si koupí token, s ním nemůžou nijak zacházet. A je uložený někde v nějakým privátním technickým řešení, který nedokáže nikdo nijak zkontrolovat. Jo. Co se stane, když prostě Vacke vypne ten blockchain? No přesně tak, protože on to, to si pojďme hlavně říct, že to v podstatě není žádný blockchain, jo? To je jejich buzzword, který na označení té věci používají, ale je to spíš jako totální joke, už jenom z toho důvodu, že to nikdy nikdo neviděl. Jo? Nebo on k tomu dokonce nějaký veřejný explorer je, ale nejde v něm nic hledat, takže prostě to, jak kdyby to nebylo. Jak přesně vypadala ta due diligence, možná tam prostě no, pan Vávra, no, povídej. Možná kýcome, ne úplně třeba každý je do toho takhle do hloubky, tak jestli by si jenom jako v rychlosti řekl rozdíl mezi tím proof of work a tím no, proof of jenom dokončím tu myšlenku, jestli ta due diligence vypadala tak, že tam prostě pustili lidi a někdo je pustil k počítači, oni jim ukázali, hele, tak tohle máme, ještě to nemá žádný veřejný výstupy, ale takhle se s tím pracuje, tak možná dokázali říct, OK, tak je to na dobré cestě, jo, asi tam udělali něco jako externí audit, nebo nevím, jak si to mám představit. Nicméně, co se týče právě těch veřejných blockchainů typu Bitcoin nebo Ethereum, tak oni mají veřejný explorer, kde se jako zvenku můžeš podívat vlastně, co se na tom blockchainu děje, protože ona je to vlastně veřejná účetní kniha. A ty nevidíš jména, které jsou zatím schovány, vidíš jenom jak ty interakce těch jednotlivých prostě peněženek, transakce a tak dále. Tohle to nemáme k dispozici, takže nedokážu prostě říct, jestli ta věc jako nějak existuje. Nicméně z toho, co víme na té tiskovce, je, že
to není proof of work blockchain a spravuje ho v podstatě firma Xixojo a další dvě prostě v podstatě spřátelené firmy, možná celkem čtyři, ale všechny jsou v podstatě nějak propojeny jako obchodně. Ve dvou z nich, těm dvěma z těch dalších firm taky šéfuje Vacke, takže vlastně máš jako blockchain, který je teda rozdistribuovaný v nějakých firmách, ale v tom případě se spíš bavíme o nějaké redundanci dat. V podstatě je to uložený teda na více discích, jo. Ale jako to není blockchain, prostě oni používají teda ten, ne ten proof of work, ale proof of authority, to znamená, že každý ten uzel má mít jak kdyby nějaký rating nebo nějakou právě tu, řekněme, autoritu, musí být důvěryhodný, aby to spravoval, ale aktuálně prostě to, co mají, si mohli uložit do Excelu a dobře to zabezpečit. Tam není žádný vůbec důvod pro žádný blockchain, protože ten blockchain je v podstatě to, že tu jednu excelovskou tabulku nahráli ještě na další dva počítače, které jsou někde jinde. Jo? Prostě jako jasně, oni mají údajně nějaký blockchain, forknuli něco jako Hyperledger, Bezu se to jmenuje, nějaký konkrétní řešení, který já osobně neznám, takže dál se k němu nemůžu nějak jako technicky vyjádřit, ale vlastně opakuju, spřátelené firmy, které to spravují u sebe na počítači, já nevím přesně, kde se na tom dělala jaká due diligence, ale jako já bych si možná u nich uložil, kolik jsem si na rohlíku koupil rohlíku, to je tak všechno, jo? Si nedokážu představit, že tohle je úplně nějaký super bezpečný řešení pro nějakou tokenizaci. Prostě sorry, to je jako za mě to úplně děsivý. Pojďme se na to podívat v obráceně, jo? Když bychom teďko hypoteticky byli jako v pozici pana Vackého a měli jsme tu vizi toho tokenizace toho světa, jak bychom to jako řešili? Oni říkají, že vlastně jako ten klasický blockchain vlastně vůbec nemůžou použít, protože oni mají jako technický nároky, který to jako neumožňuje, takže oni si to museli jako forknout a museli to mít u sebe, aby to bylo bezpečný a přitom se ale jako ohánějí všema těma buzzwordama, jako je decentralizace a podobně. Jako to přece jako, já chápu, že spousta lidí to jako technicky nedává, ale ty věci si jako strašlivě protiřečejí. No. Zaprvé nezdůvodnili, proč přesně nemůžou použít jiný blockchain. Oni řekli, to nejde udělat na Ethereum a tím skončil. Potom v nějakém v tom paperu teda píšou, že je to kvůli velikosti poplatku, kdy ano, protože na Ethereum se prostě teďka zběsile obchodují opice, tak jsou tam poplatky, které dosahují prostě na nějakých $80-90 za transakci, takže pro, řekněme, normální věci je to nepoužitelný, ale zase z technického hlediska vám můžu říct, že Ethereum používá třeba druhý vrstvy, Optimism, Arbitrum, které jsou relativně levné, tam by to podle mě udělat šlo. To jejich další zdůvodnění je, že ty tokeny, které se standardně používají nějakého toho standardu, že jsou takzvaně hloupí a neobsahují ten rating, že oni nějakým způsobem potřebují rateovat ty firmy podle nějakých svých jako požadavků. Podle mě není problém do toho tokenu prostě přidat další parametr a zapsat si tam, co chceš. Ty tokeny jsou na to připraveny. No, prostě si tam přidáš nějaký parametr a napíšeš tam rating je 9,6 nebo rating je 0, jo? A čili tomu taky nerozumím. A pak je tu spousta těch řešeních těch veřejných blockchainů dneska je prostě plnej coin market cap. Když to otevřu, tak je tam asi 10 000 kryptoměn. Já prostě absolutně nevěřím tomu, že nešlo něco z toho použít, jako co je hotový. Teďka hodně prostě oblíbená Solana, která je rychlá, funguje taky v podstatě na validačních uzlech, transakce nic nestojí a spouští se na tom spousta jako různě zajímavých věcí. Já si stejně myslím, že z toho nic moc nebude, ale jako minimálně prostě nevěřím tomu, že nešlo použít nějaké jako konvenční řešení. Prostě to je jako nerozumím ani těm zdůvodněním, ale oni moc ani žádný zdůvodnění vlastně nedávají. Oni prostě jednou větou řekli, to nejde, my jsme si museli udělat svůj blockchain. Tak jo. No. No a teď si řekněme, jako co to znamená pro toho držitele toho tokenu. Znamená, já jsem si koupil ten token, jsem ho jako vlastníkem. Co to pro mě jako znamená za rizika, že ta věc jako není na veřejně dostupném blockchainu? No tak ty hlavně vůbec nevíš, jestli něco máš, nemáš to jak ověřit.
máš podepsaný nějaký papír o tom, že jsi do toho dal nějaký peníze, zároveň ale v té smlouvě, kterou třeba ukazoval včera pan Veselovský panu Vávrovi, a to je až konec toho rozhovoru a tím ho bych, myslím, docela dostal, protože tam je prostě napsaný, že za prvé není záruka toho, že to vlastně nikdy nepůjde zobchodovat, že to tržiště možná nikdy nevznikne, a zároveň, že ty se zdržuješ jakýhokoliv práva vlastně se s něma soudit nebo to nárokovat, respektive, že vlastně ty peníze legálně nemusíš nikdy dostat zpátky. Jo, to je tam napsané v nějaké té poslední klauzuli. Co to pro tebe znamená je, že z někomu odevzdal peníze? Tečka. Jo, tak to prostě jako je. A plus teda ještě asi se to dá jako teoreticky jako modifikovat, ne? Bez, v podstatě... Jak to myslíš modifikovat? Ten záznam. No jako ten jo, záznam. Jo, to asi jo, nějak interně, do čehož mi nevidíme, protože nevíme, co to dělá, jo, ale jako... No, jo, to jsem chtěl říct, že jako v klasickém blockchainu vlastně to nejde, že jo, ty jako by si měl záznam prostě o tom, že no tak ne, tak provede se transakce, jo, jako já když chci dát tobě svůj bitcoin, tak ti ho prostě pošlu transakci, pokud něco takového chceš udělat s tím tokenem XIX nebo tím novým, tak se zase udělá transakce, ale na to my nevidíme, ale jako ano, nějaký transakce se s tím dají dělat, oni spíš používají ten blockchain jako argument k tomu, že je to jako pevně zapsáno, a že se s tím potom už nedá nic dělat. Což ale taky není pravda, protože to spravují 4 firmy, jo? Ale... No, to je to, co jsem chtěl říct, jo? Že přesně, že jakoby ten hlavní marketingový buzzword toho blockchainu, že je to v podstatě jakoby, že nezměnitelný, tak právě tím zvolením té certifikace nebo té autorizace v podstatě tohle jako negletujou, že to vlastně jako není pravda. Nebo jako ty podmínky, pravda, ty podmínky, které včera ukazoval pan Veselský v tom rozhovoru, jsou jako úplně děsivý a připomíná to prostě to odstoupení od toho, když jsi skoupil ty denky nebo hrnce, když jsi to prostě musel posílat zpátky někam úplně jinam s tím, že se ti ty peníze samozřejmě, nebo v těch případech u těch hrnců třeba nikdy nevrátí. A jako já teď je beru v celku fair, že pan Vávra v celku srozumitelně komunikuje, že je to extrémně rizikový. Mm-hmm. A teď je otázka, jestli na těch roadshows, kde budou sedět prostě ti lidi nepoučení a ti se na tohleto video nikdy nepodívají zřejmě, protože prostě to není, YouTube není prostě, oni se dívají spíš na televizi, myslím si, že ti lidi se budou sedět na těch prezentacích. Jestli se jim to skutečně bude prezentovat takto, jako extrémně rizikový, a jestli jim někdo zdůrazní, jaký jsou podmínky v těch smlouvách, protože mám obavu z toho, že se jim to bude prezentovat jako životní šance investovat do něčeho super skvělého, moderního, co navíc je zaštítěný jménem Radovan Vávra. Z toho mám absolutní hrůzu. A tak tam je dobrá zpráva, že tato cílovka by nemusela znát Radovana Vávru. Jo? Hele, moje máma ho zná, ale je teda pravda, že kvůli mě teda, ale... ale... No, každopádně, no... Tam je, jako, podle toho, co ty si jako teďkon říkal, že jo, ten konec toho rozhovoru, tak to na mě působí, jakože... on ale o těchto těch detailech jako neví, nebo... Skoro to tak na mě působilo, že ho tím zaskočil, ten Veselovský, a já si myslím, že pro pana Vávru je ještě pořád šance, že z toho vycouvá, nebo respektive, že možná si neuvědomoval doteďka, co všechno v těch papírech je napsané, protože jedna věc je říkat, že tě vlastně nezajímá, jak funguje ten token XIX, protože ty řekneš, já jsem něco jiného, já jsem jiný projekt, ale oni od začátku deklarujou, že to, proč stokenizovali sami sebe na ten XIX, je, že chtěli vlastně projít tím procesem, aby vlastně připravili stejný proces pro všechny ostatní firmy. Takže nemůžeš dělat, že se tě to netýká. Prostě ten proces v podstatě pro tebe má být víceméně stejný. A pokud ty papíry budou vypadat stejně, tak to znamená, že no, ale jako on to říká, že v podstatě ty jako investor nemáš žádný záruky, jasně, ale to je prostě, já vůbec, jestli dokážu představit dalších 150 lepších investic, které můžou být prostě třeba taky rizikový, ale on třeba, to mě včera tím fakt jako naštval, protože v tom DVTV to připodobnilo, říkal, to je jak Bitcoin. Bitcoin je vlastně taky takový, on se tam bavil, oni to přirovnávali k jídlu v restauraci, a on říká, ten token XIX, to je takový pálivý jídlo, takový hodně pikantní, ale to je Bitcoin taky, tam taky nemáte žádný záruky.
To záruky skutečně nemáme, ale já taky nepodepisuju žádný papír, že mi nikdo nevrátí ani korunu, protože já v kterýmkoliv čase, i když se třeba teďka Bitcoin propadl, tak můžu jít na X burz 2030, kde to prostě zlikviduju a prodám to. A s tokenem XX ani s tokenem SCX to neudělám, protože není ta burza, není to tržiště, jo. To jako i prostě pokud by to bylo udělané právě na nějakým veřejným blockchainu typu Ethereum nebo Solana, tak by to klidně rovnou takhle mohli zalistovat na nějakou burzu typu Binance nebo nějaká jiná, tam by se to obchodovalo a taky by se zjistila, jaká je likvidita, jaká je poptávka, jaká je nabídka. Takhle v podstatě ty si něco koupíš a budeš na tom x let sedět, což on taky zmiňuje, ale prostě záruka vlastně není vůbec žádná, že ale, vůbec uvidíš někdy nějaký peníze zpátky na to, že aby se tam tom něco vydělal. Ale musíme si počkat ještě na ty emisní podmínky teda. No ale čím víc to jako poslouchám, tak mi přijde, že v podstatě oni se snažili to vypustit do světa, ale nepodařilo se jim vlastně jakoby zprovoznit ten workflow toho, jak to vlastně chtějí, aby to fungovalo. Po asi pěti letech podle fungování. Podle mě je to asi taky kvůli tomu. No tam je důležitý zdůraznit, no, že nejen, že mají za sebou jako pět let vývoje, ale hlavně Vaske v tomhle okamžiku říká, že má vývoj naplánovaný na dalších 6 let. Přesně. Ne? A všichni víme, že v IT oboru cokoliv, co je naplánováno, je potřeba vynásobit 2,5. A pak se přiblížíš k tomu okamžiku, kdy ti dojde, že to nestíháš a potřebuješ jako ten plán změnit. Že? On říkal už v roce 18, že tokenizuje firmy v roce 19. Já jsem to myslel jako z toho pohledu, že jak on se snaží kontaktovat tu Českou národní banku a jak ty jsi říkal vlastně, že nevíš o tom, že by někde byla jakoby takováhle burza, že jo, jinde, která by takhle fungovala, že vlastně by to znamenalo, že musí mít ty schválení, že jo, od těch regulátorů, nebo respektive, že jo. On kontaktoval ČNB kvůli tomu, aby v podstatě dostal jako nějaký vyjádření, jestli všechno dělají v pořádku a zároveň komunikoval, ano, děláme to všechno v pořádku, ale tak to není, protože ČNB řekla, nás vůbec nezajímá, co vy děláte, protože to není v naší kompetenci to komentovat. Jo? To prostě na to není zákon. Prostě. Je to to samé, jako kdyby se na to zeptal hlavní hygieničky. Jo, prostě. Jo, přesně tohle, tak. To, no. Ne, tak to je. Jako, nebo kdyby, to jako nijak nepřísluší komentovat. Kdyby přišel na rybářské nějaký svaz zeptat se, jestli můžeš mít tyhle ty pneumatiky na Tesle. Jo? Ne, tak tam jde jako o to, to zase tak úplně jako dramaticky to není. Dobře, ale bylo to vtipný aspoň. Jakoby rozdílný. Jo, to jo. Ne, protože že se tady bavíme o tom, že vlastně na to, aby si měl nějakou takovou burzu, tak potřebuješ toho regulátora, že jo? Protože přesně ty regulátoři jsou proto, aby chránili ty investory, že jo? A aby jako dohlíželi na to, aby se tam nedějou nějaký podvody, že jo? A teď, co oni v podstatě, jako co z toho chápu, tak dělají, tak je v podstatě podobný to, jako když jdeš na IPO, jako v podstatě jdeš na burzu, že jo, vydáš jakože akcie a lidi kupte si je. Akorát, že tady to není na burze, je to vlastně ten jejich token, lidi si můžou koupit ten jejich token, ale vlastně nikdo to nedozoruje, nemůžeš to nikde obchodovat a to je jako to, co tam vnímám, no ale, jako to velký. To je ten jejich proces velký, IPCO, že spojili jak kdyby ICO ano, a to IPO, je, to je tím, to taky říká v podstatě od začátku, ale ty podmínky pro to upsání v podstatě kontrolují oni, jako firma Xixojo, jo? Takže regulátor toho nijak nezasahuje, takže ten nemůže říkat, že došlo ke spojení IPO a ICO. To IPO je zajímavý nebo důležitý v tom, právě, že je tam regulátor, který určuje ty podmínky, zatímco tady je to prostě pan Vacké. Jo. A hlavně jakoby oni říkají, že smyslem celé té tokenizace je právě vyhnout se té byrokracii spojený s tím regulátorem, zjednodušit ten proces a to vlastně jako z principu jako znemožňuje tomu říkat IPO nebo jakkoliv to tam zmiňovat, protože tak to není, že jo. Jo, celý to řešení budujou proto, aby to tam nebylo. Já chápu, že v ideálním světě je to vlastně jako správně. Jo? Zjednoduší se ten proces toho úpisu, zlevní se celá ta administrativa kolem držení toho podílu, místo toho, abyste měli nějaký komplikovaný akcie, s kterýma se komplikovaně obchoduje a jsou jako šíleně zregulovaný, tak tady budeme mít tokeny, které nejsou šíleně zregulovaný,
a až jednou bude burza, tak se s nima bude vlastně strašně jednoduše jako nakládat. Problém je, že vlastně, aby získali důvěru těch investorů, tak oni se ohánějí jako pojmama z toho reálního světa, vůči kterýmu se ale jako hned na dalším odstavci jako vyčleňujou a vyhrazujou, že přece to je to zlo, kterýmu oni se chtějí vyhnout. Přesně tak. Hele, za mě v podstatě mi to přijde, že oni jako teoreticky nebo i prakticky, co by bylo dobře, kdyby v podstatě oni udělali si klidně jakože token, prohlásili to za nějakou jakože kryptoměnu a dali by to normálně na burzy a vlastně tím by to dostalo tu možnost toho tradování. Ale oni to podle mě neudělali proto, že a teď schválně kicome potvrď, teda jestli se nemejlím, ale podle mě jako krypto nemá v sobě zakomponovanou složku dividend nebo něčeho podobného. Takže oni vlastně to takhle nemohli udělat, protože tam mají ten slip nějakých těch tantienů vlastně z toho obratu, že? Takže oni jako oni nemají prostě myšlený, jakým způsobem se to bude dodávat těm lidem a proto to podle mě neotevřou jako všem, že jo? Aspoň takhle to na mě působí. Taky by podle mě nebyl problém to tam nějakým způsobem naprogramovat. Ve výsledku si myslím, že je to skoro jedno, jestli to programuješ na veřejném nebo privátním blockchainu. Oni mluví o nějakým svým vlastním řízení rizik, ale vlastně třeba to, co přinesli NFTčka, nebo nechci se tomu tady moc vracet, jo? Ale u NFTček se mluvilo třeba o tom, že když se NFTčko přeprodá, tak třeba tomu původnímu autorovi může jít 10%. A tak dále, což mimochodem není součástí toho samotného standardu, ale dělá toto tržiště OpenSea, jo? To, který to jak kdyby spravuje. Čili ve výsledku by si klidně mohl udělat nějakou svou uživatelskou aplikaci, kde bys tyhle ty věci jako řídil na základě těch vstupů z těch tokenů toho blockchainu, nevím. Jo? Prostě na mě to, že si na to spustili vlastní blockchain, vlastně nepůsobí vůbec dobře, protože vypadá to, jak kdyby něco schovávali pod kapotou, kam se nemůže. Já nevím, jo, to nechci úplně hodnotit, ale... Ono je to jednoduchý, že jo? To hlavní, co jim to přináší, je kontrola nad hodnotou toho tokenu, že? Protože v okamžiku, kdybyste to pustili na jakýkoliv veřejný tržiště... Tak se dozvíme jako reálný zájem. Tak jsou jeden z 10 000 shitcoinů, který na tom tržišti jsou. A pokud jste prostě malá ryba z České republiky, tak i prostě průměrný pes, a teď tady jako nechci na toho Maska nějak jako narážet, jo, se svým coinem vás prostě rozdrtí, protože je důvěryhodnější než prostě éterický Vaske z Karlína, jo. To jako, teď se ho nechci nějak jako osobně dotknout, neznám ho, jenom jsem viděl ty vystoupení a ty na mě působějí všelijak a možná bych si od něj koupil Virguly, ale rozhodně bych si od něj jako nekoupil token. To šlo ještě před pár lety od něho kupovat ta Virgule a tyhle ty věci. To on pravdu. No, každopádně asi bychom to měli nějak jakože trošku shrnout pozitivně. Já si myslím, že jako záměr tam možná byl jakoby dobrý, protože ono by to bylo jako fajn, kdyby se jako ta společnost posunula samozřejmě od těch akcí prostě do nějakého digitálu a bylo to prostě na blockchainu, že jo, ty akcie a přesně ten původní záměr, co si vlastně popisoval na začátku, kicome, kdyby jako byl dotažený, jo. A takže já si myslím, že by to bylo jako fajn, by se do toho zakomponovaly právě i nějaký dividendy a podobné věci. Na mě to z toho působí, že to byl ten záměr, akorát, že se ještě úplně jako nedotáhnul teda, ale blbý je, že to může odníst jako spoustu. No, já bych teda jako řekl, že za mě jako ta vize byla dobrá, ale nejenže je nedotažená, ale já si myslím, že i to technické řešení, které bylo zvolené, je prostě nešťastný a je to slepá ulička. Jo, protože prostě ano, možná to přináší potenciálně do budoucna nějaký výhody, ale rozhodně to přináší aktuální nevýhody vlastně pro všechny. Jo. Jak pro tu upisující se firmu, která je vlastně odkázaná na obchodní úspěch a neúspěch Xixia, nebo ať se to jako čte jakkoliv, tak pro ty investory, který se vzdávají úplně jakýkoliv kontroly nad čímkoliv. Protože se to děje prostě někde ve sklepě v Karlíně, jo? Tam se odehrává všechno. Tam se odehrává privátní blockchain, tam se odehrává validace těch společností, co se upisujou, tam se určuje cena, předpokládám s použitím jako skleněný koule, 3 virgulí a dobře namíchanýho čaje. Jo, to je prostě, to je crazy a
i když tam nakrásně jako jednou vybudujou nějakou burzu, tak ta burza bude pořád jako neuvěřitelně omezený privátní prostor, který prostě zákonitě musí narazit na to, že ten objem těch obchodů bude tak mizivej, že bude nerelevantní. To je to, o čem mluvil i na té tiskovce, že ta, jak si zajistí vlastně tu prvotní likviditu. A pan Vacke to tam vysvětloval, takže to nikdo nepochopil samozřejmě, protože to moc nedávalo smysl. Moje zhrnutí, já jsem dost řekl už v tom videu, je z toho asi zjevný, co si o tom myslím, a pro mě, opakuju, je to jako extrémně nedůvěryhodný, abych se do toho prostě nedotkl ani klackem. Pokud by to potom někoho ještě zajímalo, tak si sem dovolím dát takovej lehkej marketingovej plak, že se tomu dost možná budu ještě věnovat u sebe na Bitcoinovém kanálu, protože já si dokonce myslím, že to ani kryptoměnám blockchainu obecně vůbec nedělá dobrý jméno, a možná tam skutečně na začátku byla dobrá myšlenka. A to potvrzují i ti lidi, co na tom třeba dělali, který znám. Ta někde po cestě podle mě už byla možná i vypuštěna a já dneska vůbec nevím, jestli tam vůbec jako technicky něco je, i když due diligence pana Vávry teda údajně je, takže klasický... No počkej. Jako, Radovan neřekl, že tam něco je, on řekl, že všechny peníze za to něco byly utraceny. Jo, že byly utraceny za IT nějak, hodnotu, jo, jo. Nijak nekomentoval, jaká ta IT hodnota je, že? On jenom řekl, že jako ty peníze propálili tím správným způsobem, jako. Popravdě mám trošku teďka strach z toho, že se pojede nějaká roadshow, kde se to bude prodávat lidem, kteří ve výsledku možná nebudou úplně vědět, co si kupují, a obávám se, že je to taky může stát ve výsledku nějakou spálenou investici. Což ano, se může stát i u jiných věcí, ale prostě dokážu si představit líp utracený peníze. Jo. Přátelé, strašně rádi s vámi o tomhle tématu budeme diskutovat. Jo? Možná máte informace, které my nemáme, možná se objeví další informace, protože oni ty informace tak jako zajímavě dávkujou postupně. Takže využijte možnosti diskutovat s námi pod videem a my se budeme příště zase těšit na shledanou. Mějte se krásně. Ahoj. Příště by to chtělo nějaký jako... téma, pozitivní, který nás pozitivní. Bude zbavit, jako třeba umělá inteligence. Tak kluci, příště pozitivní u té umělé téma. Inteligence. Ahoj. Jo, čau, čau. Ať vám to proudí. Mít auto bude opravdu jako velmi luxusní věc. Čína vyhlásí program Letíme jednosměrně na Mars. To pak spadlo a znám lidi, co to koupili, a to spadlo třeba o 98%. Ale má z vás někdo koupený virtuální pozemek? Mě nejvíc řeší NFTčka, já jsem z toho trošku na nervy. Za odměnu jí můžete do tlamičky strčit prst a ona vám ho žužlá. Metaversy o tom, vole, že dáš televizi takhle. Já jsem Ondra Bačina a na YouTube jsem známý jako Tesláček. Jsem Honza Březina a věnuju se primárně Apple technologiím. Já jsem Kicom. Dělám bitcoinový kanál.